zdravím u tohoto videa ze hry The Sims 3 Tropický ráj. Je to první video a v dnešním prvním videu se jdeme rozjíždět. Takže si založíme takovou hodinku klasickou a někam je nastěhujeme. Moje plán do budoucna asi chce houseboat a tak nějak to uděláme. Takže aby ten první díl byl nějak vůbec zajímavý, tak když to jako je asi prostě pododložíme to tím, že budeme tvořit rodinku. Uděláme si asi no a prostě nastěhujeme. A dalším dílem budeme tak nějak plnit všechny jejich přání a tak dále, prostě tak dále. Konec bude dítě, u všech třech dostaneme celoživotního přání. Jinak nebudeme čítovat. Vždycky si všechno poctivě vyděláme. Takže tak, nějak. Tak, nám se tady načte město. Ježiš, to je pěkný moře. O, to bych se vyrubil, jsem rád vykoupal. To je pěkný město. Moc se to líbí. Tak. Jsem tady trochu tak je ostrov. Co to je? Že je fakt jako ostrov, nebo já nevím, co to je. Já si stavím trochu tu hudbu, aby mě bylo vůbec slyšet. Jsme si úplně vypli, protože mě voda úplně neskutečně štve. Takže vytvoříme snímky. Načítá se nám tvorba domácnosti. Rafia. O, to je krásná ženská. Protože mou nikdy. Náhodné jméno. O, Londýn. Aha no. Tak to ne. Tak to bude třeba. Já nevím. Jaký jim mám dát jméno mé. Fakt nevím. Fakt, že nevím. Tak já jim dám třeba Bombi. Ne, to ne. Budu se jmenovat Morganovi. Morgan. A ona bude třeba Sherry Morgan. Bude to takováhle vyložka, bude taková hubeňunka, takový svaly, aby nebyla moc tlustá. Tak, bude to ženská, že jo. No, nejdřív uplavíme tak ksich, protože to je příšerné. Já nemůžu dělat vlasy, když mají úplně prostě hnusný ksicht. No, dám tyhle oči. Snufrák taky úplně dokonalý. Takže tohle je úplně nesnáším. Prostě úplně nesnáším ženský, co jsou úplně takhle šíleně namalovaný. To prostě
Prostě šílený tohleto. Tak. To ani nechceme. Na tuhle, zrovna. Ani já jsem to ostatní, to nevím, to nevím. Tohle se mi líbí docela, to je hezký, to se mi líbí. Ale budeš nové černoláska, ale ne, už taková brunetka. Obočí ti asi také nechám, to se mi docela líbí. No a jdeme na oděv, takže oděv. Každodenní oděv. Takový divný. Takový plážový, no. Zkrátka. Jasně. Jasně, jasně. Proč ne? Bože. Ale, klid to nebudeme. Jo, bylo nedlouho. Dáme jí tohle. Aha. No to není černý. Co tohle? To je hrozný. Co tohle? Tohle. No to je hezký. No a ty se mi k tomu líbí, ale ty boty jsou prostě příšerný k tomu zrovna. No ženské mě za to neumlačte, že prostě, co říkám třeba věci, které vám se zrovna líbí, no. Že to neumlačte, prosím vás. No, no, to je tak nějak to, hotový. Tak, doplněk. Já na doplňcích ani nějak to netrpím. A teď mi to přijde jak zloděj nějaký. Já na doplňcích vůbec netrpím. Ale já musím mít kruhy. Prostě já bez kruhů nelze žít. Kravina. Tak, slavnostní oděv. Nůžky zemzí. Jasně, najď mi to na své kosty. Tohle vyšlo. Co vždycky líbily tyhle šaty svatební. Ne, to není právě, že nejsou cool, jo, ale jsou takový pro princeznu. Co To to? rozhodně není. To byly hezčí. Tak, sportovní. Já jsem teď začala, už mě to nebaví, protože jsem byl unavený. Před chvílí jsem byl venku. A jak jsem byl venku, tak já jsem tak nalítaný, že jsem prostě úplně utahaný. Tak co to je? Bože. Už je docela i pozdě, jako. Jak? Už je pozdě. Nebudu říkat, kolik je. Protože mi to nedovolují hodiny kvůli autorským právům. Takže to nebudu říkat. Ale není úplně brzo, jo. Není vůbec brzo, prostě je úplně pozdě už. Já jsem taky úplně takový unavený už celý. Někdy. Můžeme pokračovat. Takže budeš ambiciozní. Milovnice horka. Miluješ plavání. Námořnice. Budeš pořádná. Já budeš pořádná. Holubokomorská potápěčka, velká průzkumnice, mistryně Berman, život v náručí a blahobytu, vůdkyně svobodného světa. Vůdce svobodného světa musí být energetickým a charismatickým potěkem. Jo, to vyšlo. Dobře, další simík. Ježíš, já nemám tohle. To je jedno, tak tady zrovna u naší Sherry to přeskočíme. Názlouk. Ty budeš třeba Katy Perry. Agent Perry. Jinak nekoukám na to, protože jako neplatím si zbytečně Disney Channel.
protože já na to nekoukám, protože jsem víc tady na počítači a nevěnuju tomu ten čas, protože prostě na to nemám čas. A mám čas tak natočit takový video, zadat si pár her, který chci a prostě konec, jo, protože já mám ještě plno jiných starostí, protože chodím sportovat, jo, a ten sport mě dost vytížuje, takže budeš takováhle, smilíš. Kosu škálkou, dobrá. Takže je to takový smutný, no. Tohle video opravdu bude takový kratší jenom, protože nám půjde jenom o tu tvorbu rodiny a až zítra bychom se měli pořádně rozjet, jo. Ooh. Zase k sobě, že jo. Jo, a to je jak indiánka, ty vole. Tam takhle tohle. Takže to mě fakt mrzí, no. Rága, mě to nemrzí, ale možná. A když už masáky nebude mrzet určitě. Mám to bude úplně jedno, protože je to jedno, že jo. No to je podle mě úplně jedno, takže... no, takže je to jedno. Čági? Když vám to je jedno, tak je to jedno. Budeš taková ta typická indiánka prostě. Žení Karolína. Away. No, spát klidně v tom nemůžeš, jako když miluješ růžovou. Je to na tebe vidět, že jsi taková crazy. As you na have. růžovou. No ty vole, já úplně na tohle uchylnej. Budeš takováhle, budeš vojanda. Budeš sportovák vojanda. Já si s tebou, já už s touhle nehraju, jo. Kdyby něco, tak už si s ní tak nehraju. Protože já prostě nemůžu takhle dlouho tvořit syníky. To nebaví pak. Garada. Se omlouvám, já už tak jsem úplně unavený, úplně utahaný. Už jsem se jenom prostě zavřít oči a spát. Takže založíme si 2 semíky, to stačí. A to takhle holky. Jsi taky ambiciózní. Ale ty budeš milovnice horka. To taky. Budeš milovat, budeš pod námořnice, to jo. A pak budeš. To ne, tady už nikdo nemám, že ne? Tak ty budeš, musím to někde najít, něco na to. Životní styl. Takže. Tak ty budeš perfektionistka. Perfektionistka. A hodná. Hello. Ochránkyně pobřeží, mistryně baronka, specializace rekonstrukce DNA. Vůdkyně a velká průzkumnice. Budeš mistryně pobřeží. Jo, tak. Tak a my vás máme, holky. So. Morganovi. Nevím, jestli to tvrdí nebo nějaký, fakt nemám češtinu a nechci ji teď mít. Ne, houby, se sourozenci. Tak. Tak a my máme první rodinku semíků, opět máme holky. Nejdřív jsem chtěla 2 holky a 1 kluka, ale jak už jsem unavený, tak už na to kašlu. A budeme mít jenom 2 holky tudíž. Takže vybrat domácnost. Houby. Třeba do domácnosti. Tak, a my teď holky musíme se někam umístit, jo, protože prostě... Ale kam? Houseboat nějaký. 1+1. Tam je zařízeno. A máme houseboat rovnou. Sice bude nějaký malinký, ale to nám vůbec nevadí. Pro nás je vůbec důležitý, že máme houseboat a že máme kde bydlet. Že jo, holky. Jo, 1 postel. Logicky. Prostě logický. No tak prostě holky musíte s nějakou spát, jakože budete spát na záchodě nebo tak něco.
Počkej, mají to byl záchod. Ty, oni to nemají oni to mají tamhle záchod. Chápu. Zvolit si práci v oboru plavčík. Dobře. Dobře, ano. S tím asi něco. To vím všechno. Já jsem to už čet, ale mořské pany. Mořské pany jsou mořská stvoření, která se přizpůsobila životu na souši. Od běžných simiků se v několika důležitých ohledech liší. Mořské pany se sice mohou živit normálním jídlem, ale mnohem raději mají mořské jídlo, jako jsou ryby a chaluhy. Chaluhy můžete vylovit z moře na pozemcích pro potápění nebo je koupit v potravinách. Kůže mořských panen snadno vysychá a proto potřebuje neustálé vlhčení, naprostou nezbytostí. Pardon. Taky časté koupání, sprchování nebo plavání v moři či oceánu. Pokud potřeba hydratace klesne pod určitou mez, mořská panna začne sesychat a nakonec ji čeká dehydratace. Pokud je mořská panna dehydrována příliš dlouho, přijde se za ní podívat smrtka. Mořské panny pocházejí z moře, proto se potřebují často v mořské vodě vykoupat. Jinak trpí nedostatkem slané vody. Mořské panny, které se vyhýbají mořské vodě, nakonec přijdou o své šupiny i ploutve a změní se v obyčejné simíky. Activa. Blank blank. Jo, takže počkej, co si přeš ty? Zvolit si práci v oboru politika, to ti úplně zajistím. Já se najdu nějaký úřad tady. Radnice. Začít politickou kariéru. To vím, to jsem taky čet. Tak, a ty nám začneš práci v oboru plavčík, takže musíme zavolat holka. Takže mobilní telefon. Služby, zvolat službu realitní, přestěhovat se, stát se metem hotelu, uspořádat, vyfotit, zavolat, nastavení telefonu. Fakt žádám teda. Nevím teď. To je jedno. Měl být na jejich práci přímo jako. Naučit se dovednosti charisma. Vaš si mi stouží potom něco, abyste ho pochopili a poučili. Nechte, aby se zabral objektem, který ho zajímá, nebo spíše do kurzu ve městě. Ještě do kurzu přímo kariéru. Tak to jsme co je tohle? Udělejte dojem na celebritu jménem, no to zase vzpomeň. Počkej, ona je u ní, ne. Není, neznáš. Aha. Tak jo. Tak znáš. Zina. Chihuahua de Durlip. Naučit se dovednosti charisma, nebudeš se učit charisma žádný. Naučit se dovednosti kytara, nebudeš se učit kytaru. Nebudeš kupovat kytaru, jsme chudí. Ibler. Azaki Ibler. Tak. Nechci. Jana Husla. A já nedělám v sobotu a v neděli. Griggle. Já leští pódium. Gavila. Moje semínka leští pódium. Tak sexy prostě, no. Službu spát a vyfotit všechny nastavení realitní služby, ježiši, já nevím. To by prostě mělo být přímo jako práce, že hledám, nebo tak něco prostě. Nevím, fakt, že nevím, fakt, že to zdávám. Počkej. Zaměstnání a profese, najděte si profese. Že plavčík by měla být profese. Co já vím teda, aspoň. Končíme to tím, že holky budou mít všechny práce. Tak, aby to bylo tak nějak, jo, přímo kariéru. OK, ale nechci zatím. Takže, jo, výborně. No to není výborně. No, nechci. Dobře, takže, já se v tomto videu se s vámi loučím.
omluvte mi prostě video, že to bylo takové kratší videjko. Bylo to videjko spíše jenom takové to úvodní, aby jsme si ukázali tu svoji rodinku, aby jsme si ukázali, kde budou bydlet a postupem času, že jak se budu zlepšovat. Takže já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa, přeji vám krásný zbytek víkendu, protože je pátek. Přeju vám teda, ať si víkend pořádně užijete a pokud máte nějaké závody, protože já často mám nějaké závody a zrovna vím, že moje kamarádka má závody zítra. A vám přeju na těch závodech spousta úspěchů, spousta prostě, abyste postoupili, abyste se umístili a prostě pokud se neumístíte, tak nebuďte smutný, protože prostě neznamená to, že jste horší, prostě se nezadařilo a může se příště. A nebo prostě jsou tam, jakože, nechci říct lepší lidi, protože to není jako pravda. A prostě vám to nevyšlo a je to o náhodě, jo, takže. No, takže vám tak nějak přeji prostě dopředu krásný dny a ahoj!